Jen několik dní od otevření nové expozice kotulů ve Verovitých v ní přišlo na svět nové mládě. Skupina se tak rozrostla o 11. člena doplňujícího 9 samiček a čilého samce Manyho. Radost je o to větší, že si díky svému charakteru udělal ve výběhu pořádek. Že to s touto samičí osádkou nemusí být úplně snadné, by totiž mohl vyprávět jeho předchůdce. Kvůli obnově chovu jsme si přivezli samce z Olomouce. Ten zůstal vlastně s těmi samicemi jen po dobu říji a když už ho nepotřebovali, tak ho vyhnali pryč. Radši přeplaval příkop a vůbec s nima nechtěl tu expozici sdílet. Psychicky vyčerpaného samce bylo nutné vyměnit. Očividně skvělou volbou byl na doporučení dominantní Many. On se narodil v zoologické zahradě v Chesteru, ale dlouho potom žil ve Francii. Údajně jeho chovatelé ho velmi milovali. Kolega, který ho z Francie vezl, tak říkal, že se ještě nikdy nesetkal s tím, že by při nakládání zvířete chovatelé plakali. Zdá se mi to trošku nadnesené, ale prý to tak opravdu proběhlo. Svou roli potvrdil a od začátku si vede bezvadně. Starší samice zlodějka porodila a další jsou březí. A jak to vypadá, harmonie pokračuje. Mali má takový dvě stránky. On k lidem je velmi přátelský, když tam ošetřovatelka jeho přijde, nebo někdo z nás, když tam přijde, tak mu vyskočí na rameno, hned by se hrabal v misce a je takový velmi přátelský. Naopak mu na samice je poměrně ostrý a tu hierarchii drží pevně v rukách. Mali okupuje jednu misku a až když vyžere to, co jemu nejvíc chutná, tak tam pustí samice. Mládě se zatím drží matky, ale rychle se rozkoukává a pravděpodobně už brzy začne slézat z matčiných zad a ochutnávat pevnou potravu. Se zbytkem skupiny si tak bude plně užívat největší benefit kotulího ostrůvku. Nádhernou vzrostlou moruši, na níž zrovna začaly dozrávat plody.